Vítejte v Karlovarském kraji. Srdečně vás zveme na Evropský kongres lázeňství a balneologie, který se uskuteční ve dnech 4. až 6. října 2023 v Karlových Varech. Pod titulem letošního ročníku jsou Evropské lázně cesta ke zdravému životu. Těšit se tak můžete na přednášky o nejnovějších trendech v lázeňství a balneologii. Aktuální data a také informace o tom, jak lázeňská léčba pomáhá při léčení postcovidového syndromu a ostatních onemocnění. Jedná se o jednu z největších akcí zaměřenou na lázeňskou a zdravotní turistiku, kde se sejdou profesionálové z celé Evropy. Kongres se uskuteční v ikonických místech Karlových Varů. Začneme zde v Císařských lázních, nedávno znovu otevřených. Přesuneme se do hotelu Thermal a samozřejmě nemineme světoznámý Grand Hotel Pup. Souběžně proběhne také veletrh ESPA. Potkat se zde můžete s poskytovateli lázeňských služeb a wellness, turistickými agenturami a médií. Získáte tak cenné kontakty z oboru. Vrcholem celé akce bude udělení cen ESPA pro nové a inovativní projekty, které pomáhají rozvoji lázeňských rezortů a služeb. Více informací a celý program najdete v odkazu v popisku videa. Přijďte, těšíme se na vás.